Procvičí si čtení slov s otevřenými slabikami, které obsahují ž. Při čtení dávej důraz na první slabiku. Váže. Žena. Vážu. Žula. Paže. Želé kůži, žába, žáci, žito, žije, liže, rýže, Váží, leží živá kůže, růže, položí, vyloží, můžeme, můžete, železo, Žaludy ukáže, dokáže založí, položí, růžena, božena žaluje. Nežaluje. Zažalujeme. Nyní si celé video přehrej znovu, slum si zvuk a pokus se přečíst všechna slova.